Amelie. Yes, ten tu data. Chodí internet. A keď je takový oznámení, že je ten nový počítač dále zajtra, v úterý. A nebudu natáčet jak tak hry, ale budu natáčet pranky na bráchu, že v sobotu, taky tím se šestřel. Tak nevím. Ten se mnou udělám jednou. Třeba v sobotu ne, třeba v neděli, nebo v jinou sobotu. A do toho nebudu prostě ukázat. A prostě tady to co? Nevím, co tam dal, ještě tady. A že budu, nebudu vlastně natáčet hry, ale budu natáčet penky. Dobře, netáhli mě. A já budu točit prank na bráchu, že budu prostě, že mu dám bráchu v uši za tu písničku. A viděl jsem ten prank u Datla, takže děkuju Datla, tady bych stačila hlavu. Počká, já jsem tady stále, já jsem tady stále, no tak podle tohohle videa, podle tohohle videa může to být všechno a já vás